Čau lidi, vítám vás u nového videa a dneska jsme tady dlouho hledáme takovou bílou příšeru Skinwalkera a dneska jsme se rozhodli s kamarádama, že to natočíme na YouTube, tak jdeme na to. Máme tady zbraně, jo, prák a ještě takovej nabarvený klacek. Hele, už jdeme na to, jo, teď. Máme tady stráže. Jo, teď se šli podívat někam. Hele lidi, ta postava se nacházela tady, jo. A ještě tady vodní je takovej prostě flek, kde stála. A prostě jo. Hele lidi, my to jdeme prohlídnout. Takový prostě bunkr, jo? Typický český bunkr. Ale tak jdeme tady prohlídnout, jestli tady něco je nebo není. Vypadá, že tam nic není. Jo, prostě normální. Něco hejbe. Počkej, my jdeme radši pryč. Padáme odsud, hoši, padáme odsud. Tak, úspěšně jsme zdrhli, jo. Naším úkolem je zjistit, jestli tady je. Jo, au. Ty vole. Tak tamhle se něco hejbe furt. No lidi, my jdeme tamhle a minulý týden jsme tam viděli něco prostě podezřelýho. Za plozem, že se tam prostě běhala nějaká bílá postava, protože si myslíme, že se nás to prostě bojí jako. Takže nás bylo pět a my jsme tady tři, protože dva chábři odešli. Vidíte, tady jsou osny, jo? Osny. Takže je docela velká pravděpodobnost, že tam něco jako bude. Tady se ještě podíváme takhle. Počkej. Jo. Takhle, tady křovíčko. Vidíte, tam je barák, jako? Tam je barák. Takhle, les. A v minule jsme tady byli a házeli jsme jsme se snažili do toho baráku něco hodit. A ono se to pohlo. Toto je naše ochranné sídlo, kde kdyby nás tam něco zastrašilo, tak prostě se sem schováme. Tak to jdem prohlídnout. Tady jsou prostě takový únikový východy, jo. Vidíte, že tady jsou mříže a tady nejsou mříže. Takže tady taky ne, takže máme jako by dvě branky. Ale tady jsou mříže, takže musíme být jako kachnička. Sem se Skinwalker určitě nedostane, takže tyhle branky můžeme odsunout a pak je zase zasunout, jo. Takže pohoda. Teď se jdeme podívat tamhle, jo, kde jsme viděli fakt hodně divných věcí už. Třeba přáníčka se zvukovýma záznamama, jo, elektrika. Tady to máte potvrzeno. Potom tady jsou i boty a tam Nike ponožky. Viděli jsme tady i Smile Doga. Ten Smile Dog vypadá nějak takhle. Jo? Potom tady kluci viděli takovou tu bílou postavu, která byla přímo tady. Jak jsem vám ukazoval na začátku. Potkali jsme tu vzácného hosta kobylku. Procházíme zmapovaným územím. To území se jmenuje Mravenčí území. Hele lidi, špatná zpráva. Ztratil se nám kamarád, takže jdeme ho najít.